Martin, po druhé za sebou, proti náročnému soupeři, jak byste zápas hodnotil? Tak, zhodnotil. Já si myslím, že hodnotit je to složitý. Dvě třetiny si myslím, že jsme nebyli lepším týmem, ale díky rychlý brance ve třetí třetině bych řekl, že se to zlomilo, trošku nás to nakoplo, začali jsme se tlačit dopředu a určitě nám to pomohlo, takže 4 body s Třincem a se Spartou pro nás určitě skvělý. Po 17 prohrách konečně přišlo prolomení toho prokletí. Spadlo vám to kámen ze srdce? Určitě spadnul. Já jsem doufal, že to přijde a tím, že to přišlo takhle ještě před Vánocema, takže určitě pro nás super nadšení a už budou daleko veselější Vánoce. Včera nadějil vás Sparta z Zlínu 10 branek. Připravovali jste se proto kvůli tomu hlavně na defenzivu? Tak my se připravujeme na každého soupeře konkrétně a myslím si, že na tu Spartu jsme se připravovali jako vždycky. Prostě trenér rozdal pokyny, ukázal nám hru a ono už je to potom vesměs na nás, jak se k tomu postavíme a jsem velice rád, že to dneska konečně vyšlo. Obránky se na spartianské straně stará hlavně první formace. Zaměřili jste se nějak speciálně na ní? Já si myslím, že pokud chceme vyhrávat, tak musíme porazit každýho, takže je jedno, jestli mají první lineu nebo mají všechny 4 liney. Určitě klobouk dolů před tou jejich první lineou, protože to jsou neuvěřitelní hráči, šikovní, i to ukázali opět dneska. Ale jak říkám, pokud chceme vyhrát, musíme porazit jakýkoliv tým, ať mají 1 nebo 4 liney. Neměli jste v hlavách, že by mohla být Sparta po tom včerejším zápasu trochu unavená, když vás zaskočila s Gorkou Brankou? Tak já si myslím, že tady nad tím nikdo nepřemýšlí. Ta sezóna jde strašně rychle. Teďka tady v té situaci, která je, takže každý tým je nějakým způsobem unavený. Tři zápasy v týdnu nejsou málo. Tím, že hráli včera, možná trošku unavenější byli, ale takhle to vyšlo losem a pro nás to dopadlo dobře. Ve druhé třetině jste na ně velmi tlačili. Místo toho, ale u nich přišla třetí branka. Poznamenalo to nějak vaši hru? Tak je to určitě složitější, jo? Když člověk, nebo když vlastně celý ten tým se snaží nějakým zápasem, s nějakou situací ten zápas zlomit a dát ten gól nějaký kontaktní a prostě přes tu snahu oni přidají další, tak je to určitě jako trošku frustrující, ale myslím si, že se s tím každý musí poprat a předvést co nejlepší výkon. Dlouhodobě vám moc nevychází přesilovky, co myslíte, že mě chybí? Tak to vám moc neporadím, protože já v těch přesilovkách nefiguruju, takže ale myslím si, že kluci jsou dost šikovní na to, aby si s tím poradili a že to teďka nevychází, neznamená, že to nebude vycházet později. Svou první branku jste nastartoval obrat. Jak ta situace vypadala z vašeho pohledu? Tam byl, myslím si, že nahozený puk, od modrý čáry nějak se to odrazilo a první, co mě napadlo, tak hledat Kovliho na zadní tyči, bohužel, nebo bohu dík, jsem ho nenašel a šťastným odrazem se to odrazilo do brány a videorozhodčí rozhodl o gólu, takže jsem za to velice rád. Poté jste se trefil ještě jednou, nepomýšlel jste u toho na hat-trick? Určitě jsem pomýšlel, ale bohužel za moji kariéru se mi to ještě pro A týmu nepodařilo. Jak se vám povedlo v závěru Spartu zaskočit? Tak já si myslím, že ty dva rychlý góly je trošku nalomily. My jsme si pak šli hodně za svým, snažili jsme se tlačit do brány, všechny puky spát na bránu, udělat tam pořádný tlak a rozruch. Myslím si, že nám pomohlo i trošku štěstí, ale to k tomu patří, takže tak. Jak jste říkal, 4 body proti Třinci a Spartě, to je hezký vánoční dárek, nemyslíte? Určitě si myslím, že to je hezký vánoční dárek a jsme za to velice rádi. Jaký budete mít na Vánoce program a jak teď konkrétně oslavíte svátky? Tak my budeme mít rodinný program, budeme slavit první Vánoce se synem, takže si myslím, že si to určitě užijeme a jak říkám, o to ty Vánoce budou veselější, že jsme tady z těch dvou těžkých zápasů vydolovali 4 body. Další takový šílený zápas dal do, jaký jsou po něm pocity? Pocity jsou vždycky super po takovém zápase, když prohráváte a ve třetí třetině to otočíte, takže fantasticky.
Jak jste se na Spartu připravovali, protože jste dvakrát po sobě měli jedno z těch zvučnějších soupeřů? Připravovali jsme se úplně stejně jak na Třinec. Víme, že to jsou silní soupeři, mají formu, takže úplně stejně. A jak potom roste sebevědomí v týmu, když dokážete porážet takové giganty? Sebevědomí vždycky roste. Každou výhrou sebevědomí roste a myslím, že to určitě potřebujeme. A Spartu jste v některých pasážích dost přestříleli, nebylo trošku frustrující, že vám to tam dlouho nepadalo? Ne, nebylo to frustrující. Čekali jsme, že to přijde a nakonec to přišlo. Doufali jste ještě vůbec takovou otočku, protože vám se to povedlo už po několikáté v této sezóně? Jo, určitě jsme v to doufali, protože už se nám to povedlo hodněkrát, takže bojujeme do poslední minuty, vlastně do konce zápasu. Ten zápas, vlastně tu otočku nastartoval gol Martina Kohouta. Jak jste to viděl vy, protože rozhodčí ještě chvíli posuzovali celou tu situaci? Nevím, jak jsem to viděl, já jsem jenom doufal, že to bude gol. Byla trošku znát na Spartě únava, přece jenom hráli včera. Já si myslím, že vůbec ne. Lítali stejně jak včera, takže ještě vyhráli myslím 10-0 včera, takže určitě pošetřili síly, takže hráli dobře. A jak vám spadl kámen ze srdce, protože se Spartou máte hodně zápornou bilanci, myslím, že jestli se nepletu 17 předchozích zápasů, jste s ní nevyhrál. 11? Ještě jednou tu otázku. Jo, že proti Spartě se vám dlouhodobě nedařilo, tak jak vám spadl kámen ze srdce, že jste konečně vyzráli na tohle soupeře? Tak já nevím, si kámen ze srdce. Asi trenérovi spadl kámen ze srdce, my jsme to jako nebrali takhle, my jsme prostě chtěli vyhrát a vyhráli jsme. Ty jsi dostal šanci v první formaci na místě Petra Šenky, říká, jak si ji vážíš a jak vidíš ten zápas ze svého pohledu? No, vážím si ji hodně, že jo, to nepřichází každý den. Pár zápasů zpátky jsem byl mimo sestavu a teď jsem byl v první léně, takže určitě nervozita byla, ale jsem na to rád. Ty jsi tu v loni hostoval z Brna, letos sice tady nakonec skončil zase. Jak to vidíš? Myslíš, že to je dobrý krok pro tebe, že se prodloužil nakonec to hostování tady? Určitě. V Brně asi spíš jsme se dohodli, že v Brně hrát nebudu, nebo to tak vypadalo. Takže určitě první varianta byla Vary a chtěl jsem se mít. Teď přijdu Vánoce, jak budeš osobně relaxovat a jak to celkově budete vy hokejisti trávit, protože máte za sebou dost náročný program. Tak budu to trávit s rodinou, určitě. Odpočinu si, dobře se najím, nám si hodně cukroví a 26. ostry se jdem odpoledne a půjdem zase zpátky do tréninku.